Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Ahoj. Čau. Dneska je to měsíc, co si odešel z léčebny, Dane. Dneska je to přesně na den měsíc, co si podepsal reverse. A ty jsi viděl to video, co jsem natočil, kde mluvím o tom natáčení? Nebo vlastně jakoby na ty dotazy, které byly na tebe? Jak se mě ptali lidi, ty jsi ho viděl. Tak asi první se tě zeptám, co na to říkáš, co na to říkáš, no, ty jsi to viděl, já jsem tam řekl, jak jsem to cítil, jak to všechno jako probíhalo, jestli je to pravda, nebo není. Ale jo, já jsem tam dokonce... Jestli s něčím jako nesouhlasíš. Já jsem tam dokonce přidával, hele, jeden komentář. No, ty jsi ho přidal, ale pak jsi ho vymazal, si myslím. Pak jsem ho radši vymazal kvůli jedné osobě. Aha. No. Aha. Víme, jaká, ano. No, komentář byl, že jo, super video a že asi jako pravda, no. No jenže pak jsem ho smazal, no, prostě nemusí to někdo vědět. No jo, no, tak ale řekli jsme jenom pravdu, jako, nebo já jsem řekl jenom pravdu. No jasně. No hele, spousty dotazů. Začneme asi tím, že se tě zeptám, co se změnilo za ten měsíc? Všechno šlo do tahu zase. Všechno šlo do tahu? Hm. V jakém smyslu? No, jako takhle co. Probačku a tady to jsem si vyřídil. Takže nešlo do tahu, teď zdravotně. OK, na probačním jsi měl být do 3 dnů po tom, co jsi odešel z léčebny a nebyl jsi tam. Šel jsi tam až skoro po měsíci. Byl jsi tam kdy? Předevčírem? Tenhle týden jsi tam byl prostě. Včera. No, tak včera, tak to je měsíc. Včera, no. To je měsíc bez jednoho dne. No, tak když už jsme teda u probačního, tak co na probačním? Co ti řekli? Ať si to pořádně rozmyslím, že nejlepší by bylo prostě vrátit se do léčby. Mm-hmm. No, že to nemá vůbec žádný prostě fungování. Mm-hmm. No. No a v návaznosti na ten soud ti nic neřekli? Ne, protože ještě nepřišel právoplat na to, abych oddělal ty. Jo, takže ty v podstatě ještě jako nemáš rozsudek? Pravoplatnej, no, že máš něco prospečky, oddělávat. No, na ty je OPPčky, no. Jo. Takže byl jsi na probačním po měsíci? To mi ho dalo zase až po měsíci, protože pak už mi vlastně končí. Pak ti končí probačka. Mhm. Jasně, to už bude říjen, listopad a to už máš konec ty podmínky, no. Co zdravotně teda? No, napadat. Špatně, no. V jakém smyslu, jako, že je ti špatně? No, a třeba teďka, jo, že takhle jsem mluvím, tak jsem takový utlumený. Protože včera jsem si vzal ryváč. Jeho fá? No. Kde jsi ho vzal? Od Lukáše, od Truhlíka. No, o tom, a to taky jako jede mezi váma, tady ty věci? Ani ne, právě jako proto mi to neudělalo moc dobře. Já jsem protože to normálně nebere a vzal si a já jsem ho nemohla zbudit. A díky natáčení jsme sem dorazili, ještě jsem hlídala budík, aby jsme se dorazili včas, tak jsme byli dohodnutý. No, ale do toho kopce to moc nedával teda. Jo. Hmm. Dobrá, takže tohle. Já na ty prášky nejsem zvyklý, že jo? No, ten se mnou teda zamával. Teď mi řekni ještě, to byl jak jeden z dotazů, za jak dlouho ses dostal na ty dávky toho chlastu zase zpátky. Chlastáš stejně, nebo chlastáš víc, nebo míň po té léčbě, nebo to je prostě stejný? Teď nějak stejný, hele. Já bych řekla míň, Dani. No. Já bych řekla míň. Už tolik nedáváš. A je to tím, jako, že toho tolik nevypiješ? Že nechceš, anebo že to jako nedáváš? No, spíš nedávám, no. Protože ze začátku, jak jsem říkal, že jo, tak já jsem si to ředil vodou. Jo, abych tam nevzklouzl znovu úplně do těch x litrů, co jsem pil předtím. A ve finále, jestli to můžu skočit, tak já to víno schovávám, aby tolik nevypil na večer. No, je to pravda. Já ho schovám, aby, protože to jinak nejde. Hmm. Je to tak, no.
Vrátil se zpátky teda k munice na squad. Jste prostě venku. Zase no. Nic se v podstatě nezměnilo po tom měsíci necelým té střízlivosti. OK. Tak jo. Tak jdem na ty dotazy, co jste psali. Jednak na Instagram, něco jste psali na Hero Hero a něco jste psali, nebo většinu jste psali na... Já se s dovolením napiju. Pidolepi. Natura Malina. Natura Malina, ano. A zbytek jste psali na YouTube. Šibusa. Janíčka se ptá, jestli jsi takhle spokojený, nebo máš pocit, že sám sebe zradil tím, že jsi odešel. Hle, nad tím jsem třeba přemýšlel ty začátky, že mi to bylo prostě strašně líto, že jsem to nezvládl. Včera třeba jsem se na tom bavil i na úřadech. A nevím, mě tam prostě fakt vystrslo akorát ty lidi, no. Moc lidí, moc otázek. Hodně se tam jakoby dlouho užilo v tvém životě. Ale to ještě nestihli, Dané, to ještě nestihli. No. No. Docela, jo. Jo, tam jako se dloubeš v tom životě, ale až jako díl trošku a víc, jako si myslím. Ale jo, tak je jasný, hele, že jo, jestli tě to na lidi. Tebe takhle působilo, chápu. Hmm. Nebudu ti, beru to, jo. Takže štalo tě to za začátku, jo, říkáš. No ze začátku ne, že jo. Detox, ježišmarja, to byl hotel. Ne, myslím jako to, že jsi odešel. To, že jsi odešel, já jsem to uchopila. Hmm. Jo. Hele, co pro tebe znamená všechna ta pomoc od těch lidí? Jak ode mě, tak od těch, co poslali třeba ty peníze. A občas mi totiž přijde, že to bere strašně automaticky a ničeho si neváží. No to tak může vypadat, no. Ale... Jo, my už jsme na to reagovali v nějakém videu, viď? Jako já za to jsem vděčný. Samozřejmě my si dokážeme tak nějak v rámci možnosti jako poradit sami, jo. Ale tady je to srdíčko, kdy ty lidi nám pomáhají, protože mají srdce na tomhle místečku. Tak to je. No za to děkujeme. To mi tam bylo vlastně taky řečeno, jako že já mám vlastně obrovskou podporu. Mhm. Jo, hele, já si myslím. Ne, moc lidí takovou podporu tam mělo, že jo. Jasně. Já si myslím, že je škoda, že jsi to zahodil, tu šanci, to jako každopádně. Hmm. Ale jo, ta podpora byla. Tady, když jsme nakousli ty finance, tak se musím zeptat, co alimenty tenhle měsíc? Minulý měsíc jsem to zařídil ještě nějak. Hmm. To jsem vlastně platil já, to bylo z mých peněz. A tenhle měsíc? No, ten bude teďka v tahu. No, ten už je dávno v tahu, takže nezaplatil jsi. No, ono by stačilo zpětně poslat, já jsem to dělala taky, třeba 50 korun jenom. A tak co je 50 korun? Ne, hele, to nic neřeší. Je to snaha. To nic neřeší. No, tam se ještě k tomu dostaneme, tam jsou ještě takové otázky, ale jenom, že jsem se chtěl zeptat, co ty alimenty, jestli jsi je zaplatil nebo ne, což mi je jasný, že ne. I když si peníze ode mě na to dostal, to byly, nebo ode mě, byly to peníze od těch lidí, že jo, který jsem ti dával těch 2500, že jo, když jsme se rozloučili a ty jsi mi ještě řekl, že to je zajisté na alimenty. Umíš si představit žít mimo Jablonec? To je taky těžká otázka. Protože to už třeba jakoby z výkonu trestu, když jsem se toho vracel, tak mě to sem lákalo tím jenom způsobem, že já vím prostě jakoby tady každý kout prostě jo. A jsem takový prostě, já nevím, náhodou se mi posede tady to a vím, že můžu jít tamhle. No, jsi zvyklý prostě. Máš prostě tady... zvyk, no. Takže neumíš si to představit úplně. Moc ne, no. OK. Máš, Dané, opravdu ulici rád? Čeká na tebe zimní období. Nelze žít u babičky? Nelze. A zima, několikrát jsme si ji zažili. Tak je to krutý, že jo. Je.
A už to začíná, že jo? Už to začíná. Už to začíná. Nějaký deky budu mít dneska odpoledne, tak vám je hodím. Děkujem. Jo. Vím, že tam asi máte nějaký slabý, že jo, jenom. No, ty slabůky. Ahoj, zajímalo by mě, jestli je Dan s Mončou. Zdravím. Ahoj, Peťo. Peťa se ptá, jestli je Dan s Mončou. Jo. Je Dan s Mončou? No, jsme, no. Petra se ptá, lituje toho? To jsi odpověděl před chvílí v podstatě. A nebo by to mohla být otázka, jestli... Jo, počkej, to tam bude taky vlastně otázka, tak tady tu otázku spojíme. Jestli toho lituješ toho celého, že jsi s tím začal, že jsi šel do toho natáčení a že jsme udělali, co jsme udělali za těch 8, 9 měsíců dneska už. Tohle ani ne. Já jediný, čeho lituju, že jsem to vzdal. Takže nelituješ toho, že jsme začali natáčet, že jsi šel do té léčby a tak. Teď tam byla samá pomoc, tak čeho bych měl litovat? Potom, teď mě k tomu napadlo, máš ještě doklady nebo nemáš? Jo, Máš já je. to mám schovaný u babičky. Monča má doklady? No, všem to. Našla se. Mám to Kde jste ukázat, to? moc Ne, neukazuj nesmím. nic. Kde jste to našli? Někde jste to našli prostě ztracený. Takže Kabelku. nech to, Mončo, nech to, Jo, zůstaň tady. Ale takže mám občanku, ta opravdu na historka, jak mi rovinu. Monča vyprávěla, že někde usnula, že jí ukradli kabelku, tak je zcela mimo. A doklady Za byly to, někde u baráku. no, za to kabelka můžu je já, s protože dokladama. já jsem šel napřed a říkám, co to tam je, tyjo, nějaká šedivá, říkám, taška nebo co to. Tak to Tak prohlíd. jsem se tam šel podívat, říkám, ty kabelka. No. A tam byly Monči věci, no, tak jsem prolustroval ty knížky, no. No v knížce se, já to dám do A knížky, našla se občanku. občanka, no. Našel se občanka, no. Takže Monča má taky doklady. Mám. Zdravím. Dané, co celé dny děláš? Mrzí mě, že to s tou léčebnou nevyšlo. Třeba se to někdy No, podaří. to mě taky mrzí. Co celé dny děláš, Dané? No, většinou spím, protože teďka ten zdravotní stav je docela lehký, takový to. Ty vidíš, jak jsem utlumený. Úplně o ničem. No, a pak chlastám. Takže nic jiného. Ale nechlastáš to stolik, daný, zmírnu to. Po té Ahoj, léčebně. zmírnil a teď piju, no. Ale Myslím, že teď už se napil po třetí asi, co jsme tady No, spolu. protože on je To nevím. nervózní z toho natáčení, si všichni připadá. Není. Nebo seš? Jsi nervózní? Je. Ne, tak Ahoj, nevím. Dané, nelituješ svého rozhodnutí, že si podepsal revers? Hele, ta samá otázka, to už jsme odpověděli. Zdravíme Hanku. Denisa, Letuju, letuju, no. jaké je tvé momentální největší přání? Jo, samý těžký otázky. Já bych řekl zdraví. Za tebe. To je nejdůležitější věc na světě. To mi vždycky učil dědeček, zdraví. Nevím, že tady tím toho nedosáhnu, že? No, tak jaký je tvoje největší přání? To fakt nevím, na to nedokážu ani odpovědět. Nevíš. OK. Kde se vidíš za 10 let? Prakvě. Řekni to nahlas. V rakvi, ty Já bych vole, já se světlo nevím, ty vole. ukopala. Bylo to nejich smíchu, ale. No, ale hele, to asi jako svědčí o nějakém tom přístupu k tomu životu, jako jo. Pardon. Já jsem čekal nějakou takovou odpověď, jo. Já fakt nevím, ale bych ti řekl pravdu, fakt Jo, protože, nevím. hele, ve chvíli, kdy máš jako, když žiješ normálně doma, jako v normálně v bytě, tak nad těmahle věcema jako ne to, že jo, ale ty dohlídneš jenom takhle, prostě dál ne. Ondra se ptá, ten ti tenkrát dával ty cíga. Piješ na truc víc, nebo jedeš bohužel ve starých kolejích, jak se říká. No, No, to jsi spíš ve odpověděl, no. starých kolejích, no. Pája se ptá, Dane, chtěla bych se zeptat, máš někdy myšlení, že by si to zkusil všechno znovu? Detox, léčebnu? No, o tom jsme se taky bavili. Jako, že jo. Ale teď je otázka, jestli bych to zase zvládl. No.
Nikdy jako není pozdě to zkusit znova, si myslím. Jo. Jako takhle už vím, jako čím si tam máš jako procházet a tady to. Tak. Tak. Takže to je, možná bych na to byl víc připravený. Ale nevím, jo, to je jenom hele, o tom, takový můj ten. O tom to je, jo. Jako každý ten pokus o to léčení, nebo aspoň nějaká doba abstinence, tě musí nějak někam posunout a musí si z toho něco vzít. A vždycky přijdeš na nějaký věci, jo. Takže ono, hele, no, fakt jako znám lidi, kteří mají jako kolem 10 léčeb třeba, jo, ale někomu to nevyjde třeba po pátý, jo. Takže, hele. Vím, byli tam strašně super lidi, kteří mě přemlouvali, se na to vyprdnu, že tam byli třeba, nevím, po čtvrtý už. Já byla po druhé. Dvakrát za sebou. Prostě to no. Potom, co ten kriminál? V podstatě tobě teď kriminál asi jako úplně nehrozí. No, teďka ne, no. Je to tak. No. Tak nějak se všechno řešilo, že jo? Jo, je tam jedna věc, že jo, a to jsou ty elementy, že? Já akorát se teďka, tak já si musím od toho, až mi přijde ten pravopad, tak udělat ty zkušky, teda ty OPPčka. Jo, hele, pozdravujem. Obecně prospěšný práce zatím neděláš, že jo, je to tak? Zatím ne, no. Otázka na to, jestli je děláš. A co hmotná nouze? To taky vlastně padlo asi, že jo? No, u mě těžko, že jo. No ty jsi poslal v té Boleslavi, že jo? Když byl ne, jo, jenže tam jsem byl ubytovaný, jakoby, že jo. No, takže tím padla hmotná nouze zase. No. Takže bys to zase musel vyběhat tady v Jablonci. Prérijní liška se ptá. Zdravíme, prérijní lišku. Kamaráde, zdravím. Jak rychle jsi začal zpátky pít tu standardní dávku toho chlastu? Tu standardní, no. Ze začátku pivo, ale během asi 3 dnů už jsem to zase přemixoval na víno. Jo. Ale jako ta standardní to není, jo. Tenkrát jsem vypil fakt kvanta. To byla jedna z prvních otázek na YouTube, taky od Alpský protézy. No. Alpská protéz. Taky dobrý. Zajímalo by mě, kolik toho teď Dan denně vypije a jestli je takhle šťastnější. Děkuji. Tak o tom štěstí se tam nedá vůbec mluvit. To se spíš utápíš v tom. Jo, a hele, a co ten psychický stav? Jo, my se tady bavíme o zdravotním stavu jako takovým. A co ta psychika? Teď, když se ohlídneš na ten měsíc střízlivosti, bylo to jako lepší? No, samozřejmě. A o tom jsme se i bavili. Že když se probudím, tyjo, bylo mi fakt v pohodě. Hned ráno rozcvička, nebylo mi špatně. Jo, teď si stával v 1, viď? Ani ne, teda ve 12, no dobrý. V 10 tam byl. No ale prostě je ti špatně, jo? Probudíš se, tak máš kocovinu, že jo? No klasika, to jsou prostě tady ty. Takže jako první, co tě zajímá, srovnat hodinu. No, první, co je, Dan se zeptá, kde je víno na rovinu. Jo. Je to tak, no. Já ještě ležím, odpočívám a on už popí. Okay. No. A hledá kouření, aby si zakouřil, protože je velký kuřák. Což mi taky nejde. Máš ty svoje nějaký výlevy ještě, nebo ne? Co myslíš? No, jakože jsi hnusnej. Ale nějaký projevy agrese a tak. Já nevím, tak to se zeptej spíš. No, projevy agrese určitě ne, ale je protivnej. Jo, když nemám co kouřit. No, hele, když... A nadává na mě, na babičku a celkově no. Na mě. Ale jinak, ne, na tebe ne, Luky. Na tebe, ne, opravdu, tyko na rovinu. Fakt na tebe ne. A Mončo, to tvoje na rovinu je už legendární. To je hláška. Jo, tak já to řekl. Jsme se o tom bavili. Tak já to řekl jinak, tak. Ne, v pohodě. Upřímně a na rovinu. Upřímně a na rovinu.
Upřímně a na rovinu. Mančo, to už zlidovělo. Dobře, tak upřímně. Upřímně a na rovinu, já už to taky říkám, upřímně a na rovinu. Tak respektive to upřímně už je taky trapný, tak ale koukej, já si vymyslím. Dala jsi nám hezký slovní spojení, jsi nám dala. Tak, přísahám na tamhle ten panelák, kde jsem bydlela. OK. Jo? Na úbočí 21. To je novinka. No. Hele, Dane, otázka s tím telefonem. No. To tady nikde nepadla, teda si myslím, ale ty jsi ho rozmlátil. Jo. Proč ho rozmlátil? Jo, já ho nechám doříct. Já jsem zvědavý na tu verzi teď konce. A byl bych rád, kdyby to byl upřímně na rovinu. Takže upřímně a na rovinu. Prostě zůstal nervá Ne. Potkan. Ty víš, že tam jsou ty potkani. A nebylo to, já nevím, jestli jsem byl tak přimrdlej, ale ne žádný, že by ho prokousl. No. No prostě tam šaškovali za náma. No. No a já, abych ho vylekal, tak ho jsem... vzal a hodilo po něm. Ne. Co vytah? No. Ne, já jsem prašil hlavou v omadraci. No, jenže to jsem si neuvědomil, že pod hlavou mám telefon. No, tak já nevím, já jsem slyšel jenom... A on ještě fungoval, ale byly tam jenom takový rastry. No, takže to prostě rosto. Sám za sebe to prostě ale úplně rosto. Debilitou. No, jasně. No. Hele, ale pak ho ještě dodělal teda, že? No, pak už jsem ho zlomil, no, když už nefungoval. A ve špáru jsi tam mlátil rukama do zdi, že? Taky. Jo. Já jdu rovna za ty hrníčky. Možný. No co, Mančo, je to pravda, ne? No je to pravda. Koukej, jsem pravda, to srovnala všechno. Je to pravda. Já jsem přece jel okolo zrovna, že jo? Když no. Vy jste tam seděli, ty jsi tam budila Dana a Dan mi ukázal ten telefon. A já jsem to vlastně dal do toho minulého videa, kde jsem vlastně Dana natočil a on mi říkal, co s tím telefonem udělal. Já jsem ho pak vlastně... Posun to víno, když tak, ať je vidět Monča. Já jsem ho pak akorát rozlomil a nechal jsem si ten přední ten... Kvůli kartě, aby si ji nestratil. No a kartu stejně nemáš, ne? Jo, mám. To jsem nechal právě u babičky. Hele, viděl jsi se synem? Ne. Neviděl ses za tu dobu. Takže už se s ním neviděl v podstatě dva měsíce. Přes dva měsíce. Od té doby, co jsme byli na tom soudě. Tam se s ním taky neviděl. Ale od té doby to bylo domluvený. No, jasně. No, jenže já nevím, no. No ne, tohle nebudem jako komentovat. Ale tak prostě... ty říkala, že jo, že to půjde a nejde to. Jo. Jsou prostě vůbec blokace a... Jo, ale to je skrz ne tebe, ale skrz ne. Jako jiný a komunikace. A to tam mám ještě schovaný právě ty dárky pro něj. Ok. Ale vůbec nevím, jak mu je předat. No jasně, ale tak hele, ty nemáš telefon, nemůžeš zavolat bývalce. Já nemám ani číslo, tu snahu nějak asi nemáš, jo? Jak? Na rovinu. No jasně. Já ani nevím, kde bydlej. Nevím nic. Takže tohle nevím, jak vyřešit. No. Katka se ptá, jestli nelituje toho, že mohl v zimě být v léčebně. Teplo, jídlo a zdraví. Místo toho bude ve skvotu. A jak si myslí, že bude jeho synovi, až bude táta ve vězení bez kontaktu? Je to tady, přesně. A byla bych ráda, kdyby k němu jednou můj dotaz doputoval. Sleduji celé vše od prvního videa. Katko, zdravíme. Jestli ses někdy ptala, tak se omlouvám, že jsem přeskočil třeba, ale... Tak co, Dane, nelituješ toho? Lituješ. No, lituju samozřejmě, ale já tu možnost nemám. No, hele, a jak si myslíš, že bude jeho... Že bude synoj a že budeš v kriminále. Co myslíš? No hrozně, už jednou jsem to zažil a není to příjemný. To jsme teda byli v kontaktu a když ti jako syn řekne, táto, mám tě rád, no tak jsem šel do kolen jako. Okay. Už bude zima, kde bude bývat? Kde budeš bývat? Bude to ve sklotu? Hele, přijmě já na rovinu. Těžko říct. Já jsem ti to řekl, když jsem přišel, že už voníš sklotem. Už voníš tím barákem. Tak to je jasný. Jo, už to je cítit prostě. Takže tam budete nebo nebudete? Nebo? Já si myslím, že to nebude mít takové dlouhé trvání. Už jak kvůli majitelovi, tak i
kvůli tomu, že se to tam fakt jako rozpadá. Začíná rozpadat. Jak schody, tak střecha, bude tam hodně sněhu. Spadne na nás celá střecha a můžeme opravdu teďko na rovinu pozdravat kopala. A nebo potkany. Spadne do kopala. Lucka se ptá. Lucka písnička. Luci, zdravíme. Taky zdravím. Vysvětluješ svýho rozhodnutí, už jsme komentovali. A co si myslíš, že bude dál? Dokážeš teď říct, co bude dál? Ptali jsme se za 10 let. Co si myslíš, že bude, a jestli teď dokážeš říct, co bude dál, co bys chtěl? To já bych řekl pravdu, já vůbec nevím. Teďka řeším akorát tu probační, potom si ty prospěšky, a jestli mě to tam nějak, já nevím, dá nějaký impuls, abych, nevím. Já jsem ti dal velký puls a no, to nepomohlo. Otázka pro Dana. Stydíš se za sebe? Jo, moc. Moc, jo, dokonce. Kde spíš venku, už je docela zima, jsme odpověděli. Jaká je Danovo poslední přání a jakou bych chtěl zahrát písničku na pohřbu? Jaj. Někdo na to odpověděl, ale fuj. Jakože tak to je hnusný komentář. Jo, proto to říkám jaj. Tak. Ale hele, vždyť vy o tom tady vtipkujete jako od začátku. To jo. A já už to mám dokonce jako, i vymyšlení. Řekl si jako, že za 10 let si vidíš v rakvi a to je jako strašně jako choulostivý, nebo strašně jako... Není to hezký téma tohle. Na tohle klidně odpovím. Tak povedej. No, rakev to teda nebude. Chci spálit. Na palouček. A budu použít jako hnojivo za maminku. Na růže. Na růže. Protože maminka má hrob a... Maminka má hrob? Tak budeš u ní, ne? Budeš s ní v hrobě, po hrobě. Ne, on chce právě spálit, ale chce posypat ten popel, jak má maminka jako za hrobem růže, tak tam jako hnojivo. No. Takhle je rozhodnutý. A písnička Zůstanu mlad. To asi ne. A nebo My máme rádi víno. Ne, to taky se nehodí. Zůstanu svůj. Na pořád. Jak to bylo? Kdo to zpívá, Mončo? Honza se na to ptal pod v komentáři. Jakou? Zůstanu svůj? Co to je za písničku? Tak prosím ti, to je God? Karel no. God? Ne, odcházej. Jak to už to zpívala jednou totiž? Zůstanu svůj. No to byl tu Gotiak. Karel God. Aha. To je Karel God. Tak Honzo, tady máš odpověď od Monči. Od mládí to zpíval tuhle tu písničku Zůstanu svůj. No. Jeden s Monikou, jasně. Cítíš se Dan šťastný při jeho způsobu života? Ne, ne. Já bych řekla 50-50. Na rovinu. A tak v čem by tady tam šťastný, že jo? Ale na druhou stranu máš volnost. No jo, to je to 50-50. 50-50. No. Já to říkám na rovinu. Ta volnost, no. Ta tam ta volnost. Hraje docela velkou roli. Přesně tak. No ne. Karolína se ptá, ahoj, jestli je po zdravotní stránce v pohodě, a jestli ne, tak jestli pak ho ani to nenakopne k léčbě. Díky, Kája. No, co to jo, zdravotní stránka? Stav. No, ano. To je jako my víme, že to není dobrý, že jo? No. Jsou játra, cholesterol, cukrovka a teď se do toho ještě jedna nemoc přibalila. Nechceš o tom mluvit? Asi ne. Ok, budeme to respektovat. Ale jinak, jako ta zdravotní stránka není moc dobrá, ne? Důležitý říct, že se to dá léčit, všechno. Jo. Akorát by bylo nejlepší nechlastat vůbec. Je to tak? No je, no, že taky zase těžko se to řekne. Jestli jsi tak naivní a myslíš si, že se dožiješ 35. Jajmarja, tak Edit. To je pěkný. Nakonec ho ta basa, basa zachrání. Zachrání. Ale jen na chvilku. Pravda. 35, no to mám za chvilku. No za 2 roky, ne? Za 3. 32 ti je, ne? 33?
Máš Kristova, řekni mi, že ti ještě míň a už mě trefí. Protože teď budu na rovinu, i do éteru, upřímně a na rovinu, protože Dan mi tenkrát tvrdil, že mu je 33, já jsem starší od něho a ono mi bylo teprve 27. Počkej, tak jako seš únor 92, to už jako není nic tajného. No. A je 2004 rok, 2024. 2004. No. Takže 92. 2024, to je kolik? 32? No. No proč jste nad tím tak přemýšleli? Počkej, to bude teďko 32. Jo. Tak máš imuje ty, tak asi 92. A to se trošku já budu zase rozdělat oheň, radši já hledat dřevo. Bude mu 33, Monča. Bude mu 33, 17 dní přede mnou. Myslím, že 17 dní, teď jsem to nepopletl. A takže, jdeme na další otázku. Jo, ty jsi 18. Ano, zdravím. Rychlá otázka na Dana. Rozhodl by se i teď podepsat reverse? Nebo to zase nebylo tak hrozný jako teď být zpátky na ulici? To je zase těžká otázka, no. To je zase podle mě, když do toho skočím 50 na 50, protože na jednu stranu chceš volnost a na druhou stranu se vyléčit, jo. I pro tu babičku, která je tam, jednou nebude. Je tam teďka i to, že no, prostě tak nějak něco jsem si 50 zažil, na 50, takže no. Vím už zhruba, jak to tam chodí. A my, když jsme se vlastně včera na úřadu o tom bavili, tak to mi říkala taky prostě překousnout to. Hele, to a je další... že to je jenom začátek a že postupem času už si na to přijdeš, na ten režim a jo. Že už to není tak hrozný prostě. Jo. Hele, to je další otázka od Palajda. Palajda 82, jsme byli v kontaktu, si pamatuju něco to s detoxem. Ale hele, ahoj Dane, co tě reálně zlomilo v léčebně? Přemohla to touha se napít, nebo strach, co bude dál. Každopádně my Norci to poprvé nedáváme. Já jdu po druhé a měl bys to dát taky, než šatlavu. Jo, no jasně, šatlavu, no. Kriminál, prostě, no, na rovinu. Jasně. No, no. Jo, byla to touha říkalo... napít, nebo se nebo právě, se že ne, já jsem ti říkal, já jsem šel vlastně, jakoby, o tom tač, tak jsem do Boleslavy šel pěšky. Kolem mě bylo, já nevím, x hospod. A tak jako, a... koupil jsi to pivo o 10 minut díl, jako v tom Bondi, jo? To... No, Bondi. Na rovinu. Asi tak nějak. Ale furt jsem tak nějak přemýšlel, ale... Za začátku vůbec, protože mi bylo dobře ještě, jo? No. Pak mi to tak nějak všechno docházelo, že jsem to úplně dohnojil. No. Zpátky k pramenům se ptá. Dane, ahoj, bojíš se zimy? To už asi odpověděl, viď? Že už jsi jich zažil hodně. Asi tak nějak. Věra. A to jsme odpovídali. Jestli ti není do pláče a smutno, když víš, že ubližuješ svýmu synovi. Jaj, tak to je. A je to tak, Mončo? Je to tak, já to vím. Jo, dobře. Ten klub to tak potřebuje, že jo? I když jako se jo. To manželství nějak rozpadne a všechno, tak prostě furt by tam měl být asi nějaký ten táta, že jo? Ale hele, co jsi... já tak tam, jako tam na tím... Tam je to zase jakoby hodně jako složitý, no. Já tak na tím jako přemýšlím občas. A říkám si, no tak hele, teď, jako, co ty jsi zažil? Ty jsi zažil v podstatě to samé, co zažívá teď ten tvůj syn, že jo? No, plus minus. Jo, s tím, že teda, že jo. Normál zázemí. Taky zbyl bez, no přesně tak, ty jsi byl bez, akorát jako bez toho táty, myslím, že jo. Takže jako ono se to tak nějak opakuje všechno, no. Budeš to chtít ještě někdy v životě zkusit jít na léčbu? Ptal se Eliška. No o tom jsme se bavili spolu, že jo.
že nad tím hodně uvažuji. Jestli by to fakt třeba na to podruhý nedopadlo, já nevím prostě. Jo, je to možný. Ale hele, jestli jsi pořádně koukal na to video, který jsem točil, já upřímně na rovinu, tak tam jasně, jasně upřímně na rovinu říkám, jak by to muselo vypadat. Jo, že už to nebude, že já se budu starat. Jo, já ti rád pomůžu, Dane. No jasně. Jo, nemám s tím problém. Ale už je to na mě, no. Ale nebudu ten, kdo se stará, kdo to všechno zařizuje. Jo, muselo by to vypadat, hele, moje představa je taková. OK, řekneme si, potřebuješ telefon, aby jsme byli třeba v kontaktu a potřebuješ to a to. A řekneme si, dobrá, příští týden se sejdeme, zavoláme si a ty zařídíš tohle a tohle. Voboláš si to, vyřídíš si to a budeme čekat. Jo? A pak se uvidíme za další týden a řekneš, mám to zařízený, potřebuju 30. listopadu odvíz do Beřkovic, bere Monču, ta tam bude taky a já vás odvezu. Jo? Ale už byste museli sami jako aktivně, víš co? Ale tak teďka jsem si to taky zřizoval přece sám. No to jo, ale kdybych za tebou nedojel a nedal ti do ruky telefon, abys tam zavolal, tak jsi tam nezavolal, že jo? Protože jsi neměl z čeho. No jasně. Já bych tady ve finále... Papíry, všechno jsem ti zařizoval taky sám, že jo? To je jako... Ty Beřkovice, no. Máš areál, všechno, pohoda, uvidíme se každý den, zlato. No, a jestli jsi teda šťastný a volný, jak jsi to prezentoval? Že je ten život na té ulici? No, šťastný, takhle, volný, jo. Ale šťastný rozhodně ne. Teď to jsou každodenní, jo, teď musíš tam z toho tu počasí na hovno. No jo, hele, zítra musíš má být... Musíš řešit tam z toho, tamto. Zítra už tady má být jeden stupeň po ránu, jako. No, to je hit paráda. No, to je hit paráda, úplně jsme vzal z pusy. To je fakt hit paráda, teda. Krauzik, Luky, už si tu pozornost prostě nezaslouží. Nevyužil jízdenku ke svobodě a pojede do kriminálu. Jeho volba, 3 vykřičníky. Ahoj a díky za to, co děláš. To je spíš jako asi otázka na to mě, je... ale zareagujte, pak řeknu já na to klidně. Respektive to je přímo pravda. Reaguju já. A já na to zareaguju, že jsem nad tím hodně přemýšlel. Předevčírem. Že by radši do kriminálu, že by než do léčebny. Se úplně vykašlal na to a jít na tu probační. No ale tak nějak mě to přemohlo a říkám, ne, jdu tam. Ne, no, ne. No ale šel tam. A nakonec to dopadlo, zvládli jsme to. Jakž takže dobře, no. Zvládli jsme to, musela jsem, no vůbec, proč? Ale zvládli jsme to. Proč Dan? Ale hodně jsem nad tím myslel, jako, že se na všechno prostě vyseru a budu jenom čekat, až mě seberou. A půjde zase zpátky do kuchyně. Tak to říkal už několikrát, jako no. No, přesně tak. No, ale včera jsem, nevím, jak se to ve mně zlomilo a říkám, ne, tyjo, nič. Proč Dan mluví, že důvod odchodu z léčení byl přísný režim, když ve vězení ho bude mít neporovnatelně přísnější a ještě tam bude muset strávit o mnoho díl super. Než tý léčebně. Vůbec ano. To nedává smysl. Jaký je teda pravý důvod, prečo odmítá léčbu? Prosím, odpověď mě velmi zajímá. No, k tomu jsem jsme jako odpověděli, že jo, akorát... Vyjadřoval. No. Podle mě, hele, jako já už jsem to říkal několikrát v těch videích, kdy jsme to řešili, jestli kriminál nebo léčba, a všechno se to mění podle tvý aktuální jako daný situace. Přesně tak, protože jako je to hodnář ve finále... Jo, vy nevíte, co bude za 10 minut, za 4 hodiny, já to vím, jo, protože, ale ve chvíli, kdy fakt jsi na ulici, tak podle mě nevíš, co bude odpoledne, že jo, protože někam půjdeš, někde něco pořeší, ale ty nemáš to zázemí, nemáš prostě ten jasný režim, že jo, a ve chvíli, kdy to máš tohle, tak teď si řekneš, že půjdeš do léčby, za chvíli řekneš, že půjdeš do kriminálu, je to tak, nebo ne?
To stejně řešíme i jídlo, vodu, na rovinu toaletní papír, prostě ten kouření. Ale jo. Třeba tady ta srovnávačka je jakoby kriminál a léčba. Tak v té léčbě prostě já mám problém mluvit, když je tam spousta lidí. Jo, jo, ty židličky. O svém životě. Ale což to... v kriminále není. Jo, tam většinu prospíš, pak jdeš na sčíták, jdeš na jídlo a hotovo. A máš práci. Máš tam různý, jo, taky nějaký aktivity, jo. Já jsem třeba chodil na včelaření. Ale prostě je to furt jenom... Tady jo, taky, mě tady bavily hle věci, jsem ti psal, mě bavila ta zahrada. No jasně, nejlepší sporták a tak. No. No. Hele. Ještě jsem od něj neslyšel pořádně vděk nebo starost o babičku, bez které by byl možná už mrtvý nebo hnil ve vlastních výkalech. Dane, co když se něco babičce stane, když budeš v kriminálu, kdo se o ní postará? Ani to tě nenakopne, když už je ti syn jedno? Tak, to je masakr. Postaral by ses? Já to nekomentuju. No, po těch... Různých... Tam ty vztahy nejsou dobrý, že jo? Nejsou dobrý a má to už byla syna. Otázka, jestli bys tam, no jasně, jestli bys tam jako, ne, jestli bys u té babičky mohl bydlet, jo. No to je pravda. To už se řeklo tolikrát prostě, jako lidi si myslí, že to je jako v pohodě, ale prostě nemohl, že jo, proto tam a není. A já jsem jenom vnuk, má taky syna, má dceru. No jasně, jo. Já jsem sám v prdeli, tak jako. Jo, jo. Hele, není se čemu divit, jako jo. Já se jí nedivím. Ty moc dobře víš, jak se chováš občas. Tak kombinace vás dvou, no, prostě. Taky pravda. A spíš vedle stolu na zemi. Tak nevím, no. Jsem upřímná, Daný, promiň, ale... Ne, v pohodě, je to tak. Je to tak, no. Veronika, babičky není? Jsme... To radši spí na matraci se mnou. Máme se rádi, babička po ránu seřve, já spíš spím, než ho probudím. Nemá to lehký s tu babičku, proto tam není, no. Samozřejmě, že jí mám rád. No, ale... jasně, že jí máš rád, ale proto tam nebydlíš. Já jsem odpověděla jen na to, proč tam nebydlíš. Ina, zeptala bych se ho, jestli mu nevadí, že smrt už je blízko, protože jeho organismus tohle zacházení nedá. Ale to je otázka i na tebe, Mončo. Oba dva, jako, to už dlouho. No, to máme ale na jako, nějak stejně, no. Na rovinu teď jako Mončo vypadá jako dobře. Děkuju. No ne, protože za prvý už tolik nepiju, jinak ahoj Segra, ona mě taky sleduje. A za druhý začala jsem jíst, už je to i vidět. A jinak nechtě má špinavý odloniště. To je moje odpověď. Jo, rozdělávali jste oheň, viď? No, to se moc nepovedl, ale... Moc nejadu. Děláš ty veřejný práce, neděláš, víme, nevíme, ještě, to už jsme ještě, řekli. Ještě to není to, no. Otázka pro Dana. Jaký máš pocit z toho, že jsi zneužíval přítele a nechal se dotovat od lidí, co ti věřili? Jo, tak tohle teda... Neužívat přítele? Asi myslí jako mě. No, jo, samozřejmě. Takhle tebe. Hele, já jsem řekl, že odpovím na všechny komentáře, odpovím. No, jo. Jako nebudem odpovídat jenom na ty hezký. Odpovíme na všechny komentáře. Zneužívat přítele, to seš ty. No, no a lidi, jasný, co no. Ti poslali peníze. No, tak to je na tobě teda. Cítíš to jako, že jsi nás neužíval? Ne, já jsem nikomu neříkal. No, já jsem to čekal. Ať jako... mi dají. No jasně. Jo. Tak, okay. Já to taky tak jako okay. Třeba okay. Tebe jsem se kolikrát zeptal, jo, jestli mi nebučíš na, nebo nebučíš, nedáš na vinko. Ale... Od té doby, co jsi rozmlátil telefon, jsem ti nedal ani korunu tobě. Ne, já vím, no. Ale... jsem nedal fakt ani korunu. Od té doby, co rozmlátil telefon, no. Jsem mu nedal ani korunu. Dal jsem to vždycky Monče, ty peníze. Tak, to chci zrovna říct. Takže víme, že samozřejmě Monča se rozdělala s Danem, že jo? No. Ale já mám svědomí čistý. Já svědomí jsem Danovi nedal a dal si mě jenom. Jo. Monča ode mě vždycky dostala stovku. Jo, jo. Přesně tak. Samozřejmě jako od těch lidí to bylo strašně hezký. Ale já se o to neprosil.
A je jo? Ale děkuju, jako děkuju strašně moc za to. Jo. Úžasní lidi, když za náma tady přijeli. Jo. Hlavně lidi, oni vypadají úžasně, nebo jsou úžasní, ale taky mají svoji starosti. Není to jednoduchý. Zaprvé platit nájem, starat se o děti, benzín nebo nafta taky něco stojí. Pak mají taky třeba babičku, dědu, nebo jo, a psy, rodiny, kočky, nebo ale celkově. Zajímalo nemají by, to jednoduchý. Zajímalo by mě, jestli je Dan doopravdy tak línej, že jde úplně dobrovolně do kriminálu. Potkal jsem plno lidí s diagnózou závislosti, ale každý do jednoho se kvůli tomuhle fakt rval. I ta největší spodina, omlouvám se za ten výraz, si vážně té nejcennější věci, kterou máme, váží té nejcennější věci, kterou máme, a tím je svoboda. Jo, svoboda je nejto, no, nejdůležitější, ale když už seš takových let na té ulici, tak si asi přivykneš. Když se budeme bavit o závislosti, tak to není jenom závislost na alkoholu, na drogách, ale když to tak vezmeš, tak ta závislost je i ulice. To jo, ale že vyměníš tu svobodu, víš, jako, o který teda často mluvíš, tu svobodu venku, že ji vyměníš prostě za to nechat se zavřít, no. Tím už to není svoboda. No comment. Nervuješ se za to, no, ale ještě asi nejseš úplně na to připravený, no. Jestli ti je stále tak veselo, jako naposledy, když jsi byl ožratý, když jsme spolu točili, což bylo před měsícem. No dneska už ti tolik veselo není, mi přijde. Ne, není dobré. To jsi se ještě užíval. No. Ahoj, mám otázku pro nás. Dar, Dané, nechci tě soudit, protože naštěstí nemám takovou zkušenost jako ty, ale opravdu chceš všechno zahodit, přijít o to, jak ti syn vyrůstá a ty budeš sedět někde v kriminále a myslet si, že až vylezeš, bude vše ok? Nebojíš se toho, že tě v budoucnu potká a bude mít o tebe syn zájem? Nebude mít o tebe syn zájem? Jakože se bude za tebe stydět? Nemyslím to zlé. Ne, já to chápu. Přeji ti to nejlepší do života. Jo, jestli tady to ti projíždí hlavou. Hodně, no, hodně jsem nad tady tím přemýšlel. Protože už teďka vlastně nejsme vůbec ve styku. A co já vím, Pip mu tam nabulíkovala. No, takže já nevím. No, ale tak tímhle stylem života asi, hele, no, no, není se čemu divit, že jako nejste v kontaktu. Ještě to, už to bylo to. A ještě to vydrž, to už dotočíme, Dané, bez kouření. Já tě odnaučím i kouřit. No, kežby, že já fakt kouří jednu za druhou. Teď kouří víc? Na rovinu, jo. Ale už jich moc není, to dojedem. Jak se přece těší na zimu, kdy mu nikdo nepomůže? Nechtěl nic od nikoho. Tak jsem zvědavý, jestli změnil názor, nebo je s tím smířený a stojí si za svým rozhodnutím, ptá se Jindra. Ty jsi to totiž v jednom videu řekl, že od nikoho nic nechceš a nechceš ani nic ode mě. A to bylo v tom předposledním někde potom, to bylo v tom, jak jsi podepsal ten reverse, tak potom, když jsme se viděli, dával jsem ti ty peníze. Že teď na to půjdeš jako sám, no. To už tak, je jaký asi jiný názor, viď? Ne, tak je pravda, že jako my jsme si hodně pomáhali sami. No teď poslední měsíc určitě, já jsem jako, já jsem jediný co, tak jsem vám dal deku a ale poštář, myslím, ale nevím, co jako co i v zimě, no. Jo, jo, jo. No to bylo ještě tam, na té proseči. Hmm. Což lidi určitě budou vidět, tedy to sledují, tam jich tam je ještě, když teď, jsme jezdili s Kárkou a sbírali papír a za 50 halířů jsme ho dávali do sběrny. Do sběrny nemůžete, ne, ale můžeme. Jo, máte můžeme. Tam nějakou stopku? Já jsem slyšel, že jste se nepohodli s panem do sběrny, není to ne, tak? Ne. Nechodili jste mu tam pomáhat? Taky. Zametat, střepy a tak. No ale už tam nechodíte. Teď jsme tam nebyli strašně dlouho. A proč? Nebyla potřeba. Aha. On zase ptá, co byl pravý důvod podepsání reverzu? Tak to už jsem taky říkal.
kdy má nástup trestu při nesplnění podmínek. To by naopak bude končit podmínka. No. No právě, že jo, no. A možná další začne, a nebo uvidíme, no. To nikdo neví zatím. Ale tohle otázka se mi jako líbila, no. Tyjo, tam je to pejskovec. Ale nevím, jestli to jako... To je luna. Hele, Dane, jo. Představ si, že jsi tvůj syn, podívej se na sebe jako na tátu. Zkus popsat, co vidíš, cítíš. Ne, tak to rozbil s tou otázkou. Viď? Nebo stráno, jako. Já jsem kolikrát, když takhle mluvil se Samikem. Se synem. Tak on mi říkal, že je jedno, jaký jsem, ale že mě má furt rád. No ale ty co vidíš teda? Co vidíš, když se podíváš sám na sebe teda? No, tak to je dobrá otázka, tohleto. Teď mě to úplně dostalo. Mně taky. Já na to odpovědět nebudu, ale chtěla bych odpovědět a to musíš sám. To je fakt teď já hlas fleku neřeknu, protože... To nevím, no. Luno, neběhej. Dane, to... záleží ti vůbec na synovi. Mm-hmm. Já mám totiž pocit, že ne. Když bys vydržel léčebně a změnil svůj styl života, děti jsou ten hnací motor a chci upřímnou odpověď. Na to reaguje někdo a činy ne slova. Prostě v závislosti nejsou ani děti hnací motor. V závislosti, jo počkej Dane, sorry, jo, já to jenom nepovím. V závislosti není zdravotní stav, v závislosti není nic hnací motor. V závislosti je hnací motor akorát ten chlast, ten skurvený chlast, nic jiného. Prostě ty potřebuješ chlast, nic jiného tě nezajímá, uděláš pro to cokoliv. Půjdeš do krámu, ukradneš flašku. Což není pravda teda. No ne, no, ale uděláš to tak, prostě, jako... uděláš no, to, když nemáš peníze, uděláš to. Kvůli alkoholu, já jsem, tak ukrneš. Já jsem si koupil flašku, jel jsem domů a ještě po cestě jsem ji vychlastal v autě. Byl jsem debil, byl jsem debil, dělal jsem to. Protože jsem měl takovou touhu se napít, že jsem se musel napít ještě v tom autě. Takže Dane, co ty bys na to řekl teda? Chtěl jsi reagovat, jestli je teda ten syn ten hnací motor nebo ne? Kdybych měl tu možnost, vem si, že ani z toho kriminálu. A ona mi prostě dala stopku. A to jsem nepil. Takže jako žádný to, že by to bylo kvůli alkoholu, abych jako byl v podnapilém stavu jako se synem. To tam taky vůbec nefigurovalo. Ne, ale že to není jako pro tebe hnací motor to, abys přestal pít prostě. A to nebylo nikdy nic, že jo, si myslím. Je to tak? Nelituješ, že jsi svolil s natáčením pro tento kanál? To už odpovídal. A já si fakt musím zakouřit, já to tady budu pouštět. Hele, tak si kouř, tak si kouř. To je totiž další závislost. Pročítám komenty s dotazy. Hodně z nich OK, ale některé opět tvrdý a nevybíravý. Lidi, neblázněte. Buďte rádi, že třeba zrovna vy nemáte nějaký problém a neprobírá se to takto veřejně. To by nebylo příjemné nikomu. Protože jsem Danka sledoval od začátku, tak mě taky zajímá, jak se daří. A přál bych mu, aby určité věci přehodnotil. Z posledního videa dobrý pocit nebyl. Ale je mi jasný, že jakýkoliv závislosti a prostředí, ve které se člověk dlouho pohybuje, není lehké opustit. Potom i to chování je jiný. Jak už někdo psal, říkal, tak vězení samo o sobě nic nevyřeší. Po 3 letech zpět v real životě. A zřejmě zase i zpět na starém místě. Nejsem v tomto žádný expert, ale bez cílené léčby
se toho asi moc nevyřeší. Jsem rád, že to Lukáš úplně nevzdal. Dane, na detoxu si byl někdo jiný. Super tě tak vidět. Nepodařilo se to na poprvé, ale tím to končit nemusí. Tohle je jediný komentář, který ode mě dostal takový to srdíčko, co se tam dává. Já občas jako reakci dám srdíčko. Jak se jmenoval? Nevím, Jamon 12. Jamono 12, to je Y. Neutrálně, no. Neutrálně. Prostě nějaký to jako Nick, no. Jo. A tohle byl jako, ten se mi líbil, ten komentář. Byl. Tak je to pravda, no. No a teď tady, že jo, třeba jmenovitě, kolika lidem už ublížil a taky jak a proč? To napsal někdo, kdo nikdy nikomu asi neublížil. Přesně tak, bez komentáře. Protože ví, o čem mluví. No už neví jsi... právě. No ví, proto to napsal. To je jenom rejpavý, Mončo, to je jenom rejpavý. A nebo to je rejpavý, no. Lidi dokážou být zlí, takhle, za klávesnicí. Jo. A spousta lidí je hodné. Mě už tam přáli i smrt a tak. Jasně. Kdy bude natočený video, teď konc? Teď bude natočený video, teď ho točíme. A otázka na Dana. Už jsi šťastný, Dan? Posral si to. Ale aj ta chápem. Závislost je ďábel. Ďábel. A ok, super. Frajer. A ne, šťastný nejsem. Dané, co vlastně, Dané, co vlastně od svého života očekáváš? To je další právě záludná otázka. Já nevím prostě, nevím. Tady na ty odpovědi prostě tak nějak nejde ani odpovědět. Nemáš na ně teď v tuhle chvíli odpověď. Já ti asi rozumím, já jsem... V té době, kdy jsem jako chlastal a žral prášky a hulil, tak jsem taky asi na to nedokázal na tady ty otázky odpovědět a to jsem se asi probral až jako v té léčebně, si myslím. Jo, jo, je to tak, no. Hele, zase otázky ohledně léčebny syna, jo. Tak. Poslední otázka napsaná před 2 minutama, takže v průběhu toho, co jsme točili video. Chtěla bych se Dana zeptat, jestli někdy myslí na to, že by abstinoval, nebo doufá, že existuje cesta, na které by mohl být nezávislý na alkoholu nebo abstinenci. Protože jestli v léčebně mají metody, alkohol je zlo, všechno kolem alkoholu je špatně, už nikdy se nesmíš napít a to do, tak si myslím, že to může i odradit. Alkohol v rozumné míře pod kontrolou má potenciál pomáhat lidem. Chápu, že alkoholici to mají s rizikem, že se zase rozpijou, ale přesně možná tak. Je cesta, jak udržet alkohol na úzdě. Dan to má o hodně těžší, když je na ulici a u babičky bydlet nemůže. A zvykl si, hele, někdo to chápe, že u babičky nemůžeš to bydlet. A zvykl si, že nemusí nikoho a nic respektovat a že ho vede nějaká látka, pití nebo fet. Otázka je, jestli to chce změnit a pokud ano, co pro to je ochotný udělat. No. To se zasmotáme v kruhu, že jo? Jo. Úplně totálně, no. To už bylo všechno odpovězeno. No jako v podstatě jo, no, protože... Tam byly i různý komentáře vlastně, jako že... Ať se zpamatuju, že do práce a tady to. Jo. Ať není se mnou, že jo, vlastně ano. Podporu v alkoholu, v tom se... není pravda, kdyby nechtěl, tak nepije a rozejde se mnou, to je realita a to je jeho rozhodnutí. Jo, to je pravda, Mančo. No, opravdu je. Máš pravdu. No. Tak jo, jak to vidíte vy dva? Co vidíme? No, jak jsme se bavili ráno nebo dopoledne, jsme se zbudili spíš, tak vidíme to tak, že chtěli bychom garáž s elektrikou a takhle nějak začít naše 3 peníze. Tak na garážu určitě nebudeme mít. Nebudeme mít hned. Takže jako pronajmout si garáž, jo, říkáte? Jo.
To by bylo tak asi možná... Vy znáte někoho takhle, kdo bydlí v garáži? Internet. Jak internet? No, přes internet. No ne, jestli vy znáte někoho takhle kdo garáži, v garáži, tady v Jablonci. Tady v Jablonci ne. Já teda jsem znal jako kluky, který bydleli v garáži, ale... Jo, jo, tenkrát, ale většinou jim to zrušili, že? Podívejte se mi do kamery, uděláme si ještě náhledák. Ať máme fotku hezkou. Monča. Podívej se, Dané. Tak jo. Jo, jo, jo. Stejně budete na spotu, já tomu nevěřím. Ne, tu garáž. Dany, já to nedám na zem. Hele, je to 14 dní, nebo týden, co jsem potkal Dana a chtěl stan. No. Pak to přehodnotil, že nechce stan. Ne, protože jsme o tom přemýšleli. No, protože já jsem mu říkala na zimu, že jo, že jak stahovat sníh a... Za prvý by nás určitě zase někde vytou. Vyhodili stěhovat stan, nebo by nás někdo ten stan zbalil, ukrad, to nevíme. Není ani místo. No. Na Prosači jsou. Jsou všude. Na Šumavě jsou, v Pasekách jsou. Takže tady není ani v podstatě kam. No, pod nějaký most, ne? To je taky na chvilku. Já bych teda na rovinu Lukáši pod most nešla. Ne? Je tam zima u vody a to už jsme tak na očích, že to víc byli jsme nejde. Tam třeba na přespávačce. Byli, jo. Ale jako na delší dobu někdo tě vykrade a máme věci tahat s sebou. Taky o ničem. No, ten no jsme tady kousek od toho místa, kde jste bydleli. Jo, ano. To jo. To je už to je uklizený, takže tady bydlet nebudete. No. Tohle jako já už podporovat nebudu. To no, jako no, no. Já tady ne. Je to škoda, víš, co by si mysleli to ohniště, víš? Jako bylo to fajn, no. Ohniště nahoře už zrušili. No, tak i tady víš, prostě si udělat teplý jídlo a... Tady tam jsme byli, myslím, spolu, ne, se podívat. Jo, jak si, ty ho pamatuješ si, ano, ano. Tam je to zasypaný a už to tam netonou. No, já jsem slyšel od vás, no. Oni i ty úkáčka už to... No, ty zmizeli už hned, no. Tak jo. Takže za měsíc jdeš na probační, měl bys řešit tu svoji nemoc a nic víc řešit nemusíš. No, jo. Měl bys. Tak jo, uvidíme se za měsíc teda. Chcete ještě něco říct lidem? Já děkuju za pomoc. Taky i děkuju. Za to, že na nás sledujete. Podporu. Protože vám to může dát do života hodně, abyste zjistili, jak člověk může zůstat tak, jak je. Jo, hodně lidí tam bylo. Co se týče alkoholu, vidím, jak vozejí basy piv, tak prosím vás, taky s mírou pijte, jinak moje sestra je Mirka, takže Míra, to rozesměju, a jinak to je asi všechno. Mějte se. Ahoj. Chtěli byste ještě něco, co byste potřebovali? Já vám dovezu nějaký deky, jo? S tím nemám problém, to vám dám. Nechám to na lidech, kdyby chtěli nějaký oblečení vám poslat nebo něco, nebo já nevím. Ne, nevím, mě třeba potěšilo právě už i tam, kde jsem se léčil, tak jak mě tam jakoby některý poznávali, a vlastně řekli, že díky tady tomu videu se rozhodli jít do léčby. Těch lidí je spousta, ano. Tak jo, hele. Takže tohle jo, tohle mě potěšilo, no. Tak jo. Mějte se fajn a video bude s Danem. Určitě, asi si myslím, že jako natočíme, jak to pokračuje ten příběh. Ale nebude to za týden. Jo? No, klasika. Klasika, jak jsme se dohodli. Tak jo, mějte se fajn. Čau. Mějte se. Ahoj. Ahoj. A děkujem.